Ahoj děti, na straně 40 jsme se propočítali již ke čtvrtému cvičení. Zadání, tak to nechám na vás za chvílečku, vidím tady příklady, které jsme si vysvětlili v předchozím cvičení, pojďme si je procvičit. Tak, 40 minus 3, co vám pomůže? 10 minus 3, což je, a pozor, rozbijte desítku, výsledek 37. Další. 50 minus 7. Jaký je výsledek tohohle odčítání? Čili rozdíl. 43. 50 minus 1. Rozbíjte pátou desítku, pomáhá vám 10 minus 1. Výsledek 49. Další. 50 minus 2. Zase červené, 48. 50 minus 3. 47. Jsme připraveni? Výborně. Tak prosím, přerušte video, dejte se do počítání a těším se, až si to zkontrolujeme. Jdeme na kontrolu. Otvírám řešení. Nejdříve jste si samozřejmě přečetli zadání. To už nemusím připomínat. Počítej. Výsledky příkladů, které jsou větší než 42 a zároveň menší než 52, vybarví žlutě. Tak nejdříve jste počítali, takže výsledky. 2, 32, 42. Nahoře byl vždycky příklad, který nám pomůže. Další sloupeček výsledky 3, 33, 43, dále 6, 36, 46, předposlední sloupeček 5, 35, 45 a poslední 9, 39, 49. A teďka to žluté, větší než 42, aha, a zároveň menší než 52, takže kdo předpokládal, že vždycky bude vyplněný celý řádek, tak asi teďka se spletl, protože 42 ne, ale 43, 46, 45, 49 je větší než 42 a zároveň menší než 52. Tak kdo se nenechal nachytat? Výborně, gratuluji.